aby se více lidí ve městech dopravovalo do zaměstnání kombinací hromadné dopravy, chůze, jízdy na kole či na koloběžce, je jedním z dlouhodobých cílů kampaně Do práce na kole. Stejně jako minulý rok se do kampaně zapojí i město Otrokovice. Já bych ráda pozvala občany Otrokovic na kampaň Do práce na kole v roce 2015, kterou opět organizuje společná iniciativa Automat. Naším koordinátorem je Cyklo Zlín a tak jako v loňském roce, tak se zapojíme společně se Zlínem. Předpokládám, že se najdou i dobrovolníci z řad úředníků, kteří budou jezdit v měsíci květnu do práce na kole a z práce a pak dostaneme nějakou cenu. Bude se soutěžit v 5 kategoriích: pravidelnost, výkonnost u týmu, výkonnost u jednotlivce, cyklokreativita a cyklozaměstnavatel. Budou se hodnotit ti účastníci a následně potom dostanou odměny. Vyhodnocení, vyhlášení vítězů bude zase v Otrokovicích, a to 5. června. Od 17 hodin na náměstí. Doprovodnou akci v rámci Do práce na kole, v rámci této kampaně je taky úklid cyklostezky Otrokovice Zlín, který je naplánován na sobotu 21. března 2015. Je to první jarní den a řekli jsme si, že by bylo vhodné, byť je se jedná o novou cyklostezku, ale je hodně užívaná, takže aby jsme ji nějak trošku vyčistili. Neříkáme, že musíme pozbírat všechno až po břehy, ale aby jsme si ji prošli a tuto akci potom ukončili na konci Otrokovic u Altánku nějakým takovým opékáním špekáčků. Moderní metoda využívající dávné vzpomínky. To je takzvaná reminiscence a v charitě svaté Anežky v Otrokovicích ji využívají k udržení kondice tamních obyvatel. Také kvůli tomu postavili z brusu novou místnost. Co je to ta reminiscenční místnost? Proč jsme se sešli? A proč jsme se sešli právě v tento den? Co se tady bude dít? Kdy se bude dít? Pro koho je reminiscenční místnost určena? A ještě na spoustu dalších otázek vám odpoví magistr Jiří Holček. 17. březen tohoto roku je Světovým dnem sociální práce a u příležitosti tohoto dne jsme se rozhodli otevřít reminiscenční místnost pro seniory našeho charitního domova, Charity svaté Anežky v Otrokovicích, a jedná se o takovou vlastně vzpomínkovou terapii, která vede klienty, naše klienty k tomu, aby vzpomínali na to, co bylo v době, kdy se třeba ženili nebo kdy začínali rodinu a podobné věci. Je to taková specifická metoda, kdy tady můžete za mnou vidět tu místnost, kterou jsme pro tyto účely zřídili, a tam vlastně seniori mají možnost se tímto způsobem realizovat. Možná málo kdo to ví, že ta vzpomínka je vlastně možná na konci toho života už takové to jediné, co člověku zbývá, a tak bychom rádi tuto příležitost využili a dali našim seniorům prostor, aby jim zaspomínali, aby si znovu připadali zase důležití v životě a řekli nám, jak to tehdy bylo a co si z toho pamatují. A chtěla bych říct, že tady tuto místnost jsme si zařídili v duchu 50. let právě proto, jak říkal pan Vlček, že představuje tu první domácnost, kterou si lidé zařizovali a v které bydleli. Kolem jídelního nebo obývákového stolu se scházeli a povídali se se svými blízkými a se svými známými. Mnohem víc, než to děláme my dnes. Ten projekt jako takový vznikl díky nadaci Česká spořitelná, která nás podpořila finanční částkou asi 50 000 korun, a díky ní jsme si mohli dovolit tuhle tu věc a vybavit celou tu místnost. Stále častěji se stává, že lidé zapomínají na obnovu svých řidičských průkazů a cestují tak s neplatnými doklady. Městský úřad tak doporučuje všem, kterým končí platnost dokladů, dostavit se k jejich výměně. Městský úřad Otrokovice doporučuje řidičům zkontrolovat platnost svých dokladů, která je stanovena na 10 let. V současné době by měli mít všichni řidiči malé plastové kartičky, které jsou zhruba o velikosti platebních karet. Pro účely výměny řidičského průkazu na rozdíl od občanských průkazů a cestovních dokladů je nutné doložit jednu barevnou nebo černobílou průkazovou fotografii, k tomu stávající řidičský průkaz a doklad totožnosti. Žádost se nevyplňuje předem, žádost se vyplňuje až u nás na přepážce, kde se žádost tiskne ze systému.
Řidičské průkazy doporučujeme vyměňovat 2 až 3 měsíce před ukončením jejich platnosti. Platnost řidičského průkazu je vyznačena na přední části kartičky, čili řidičského průkazu v oddělení 4B. Abyste se vyhnuli případnému čekání na úřadě, je možné objednat se přes nové webové stránky města www.otrokovice.cz.